Je den a já mám pocit, jako by byla noc. Plíživá temnota je nacucaná fragmenty záblesků červené a modré. Černý kocour na mě hledí, jako bych mu překážela. Tiché klišé, opuštěné místo, jehož existenci dominují rozpadající se vraky, na které musím i nesmím sáhnout, nechci-li narušit energie zdejších dávných i budoucích duchů a příšer. Jak se mám orientovat ve světě plném rozporu? Kocour se stal mým průvodcem. Svým nepředvídatelným mňoukáním mě nabádá k výtržnictví. Ujím ze svého pečlivě zabaleného sendviče, stáhne se mi žaludek a tak hodím zbytek jídla kocourovi a plastový obal do větrného víru, který se točí mezi spuchřelými pneumatikami. Vydávám se na cestu. Je jí přede mnou pěkný kus a je na čase, abych vyrazila. Když přimohouřím oči, v dálce vidím mlhavý obrys své budoucnosti. Na chvíli oči zavřu úplně, abych viděla jasně. Hlavu mám nastavenou ve směru svého cíle. Cítím na tvářích vítr smísen se spáleným puchem. To mi dodá kuráž. Zase oči otevřu, abych se dala do kroku spolu s kocourem ťapkajícím v mihotavém stínu mých nohou. Putujeme s kocourem bok po boku a já nevím, jestli jsme vyrazili před hodinou nebo před rokem. Z času jako by se stala hra nahoněnou. Kam jdeme? Prolomí tenký hlásek pulzující ticho. Zamyslím se. Kam to vlastně jdeme? Vím jenom, že utíkám. Zastavím se a podívám se kocourovi do očí. Nejsem si jistá, ale bude tam krásně, odpovím polohlasem. Když myslíš, utrousí kocour a cupitá dál v černém stínu, který na něj promítám. Jeho slova se vrývají pod každý nerv na mém těle. Kam jdeme? Kamže to jdeme? Kam to k sakru jdeme? Rozpačitost skrývám pod hunětou šálu, kterou mám ovinutou přes hlavu. Znovu zavřu oči, abych si vzpomněla na jasné obrysy svého cíle. Nezbývá mi, než důvěřovat vlastnímu úsudku. Zrychlím krok, abychom na místě byli co nejdřív. Po pár metrech zběsilé chůze mě doběhla dlouho potlačovaná myšlenka. Místo, kam jdeme, jsem vybrala z tlusté encyklopedie, kterou jsem zdědila po rodičích. Jako dítěti mi z ní matka četla na dobrou noc. Vyprávěla o krajích, kde jistota dává spát a překážkách, které člověk musí překonat, aby se k ním dostal. Náš kraj může být pouze jeden. Svoji volbu musíme učinit uváženě a rozhodně. Zašlá kniha Pravd mě vždy rozesmívala. Teď mi rozdrtila sebevědomí na prach. Začala se snášet mlha. Kocoure, obrátím se na svého společníka. Jdeme do kraje, kde jistota dává spát. Musíme proto projít tou hustou mlhou. Znám to z jedné knihy. Kocour se ironicky ušklíbl. Z knihy, jo? Co se v té knize ještě píše? Odmlčím se. Píše se v ní, že pouze cesta mlhou nás tam dovede. Kocour se mě chvíli měřil svým hodnotícím pohledem a pak mlčky vklouzl do mlhy. Vydala jsem se za ním. Není vidět ani na krok. Všechny konkrétnosti se slily v šedou masu. Veškeré okolí je rozmělněné do nic neříkajícího šumu. V té husté mlze se ztrácí vše, co by mohlo vyvolat můj zájem. A kdyby se mi kocour občas neotřel o lítko, zapomněla bych, že jdeme společně. Čím víc nás ale zahaluje kalný opar, tím zřetelnější a zářivější je můj cíl, ke kterému chvátám. Nezdá se však, že by se přibližoval. Přestože se zdá, jako by čas přestal existovat, nedokážu se ubránit pocitu, že se krátí. Kocoure, musíme si odpočinout, zakřičím do hlučného ticha. No konečně, ozve se z místa, kde tuším vlastní nohy. Jakoby v odpověď mé únavě se přede mnou objeví rozcestník ukazující směr k nedaleké putice. Otevřu těžké kovové dveře a v místnosti utichnou hlasy. Dav ostatních poutníků zaměří své oči na nově příchozí dvojici. Cítím pohledy na svém těle, které se pomalu ztrácí do postupně zesilujících šeptavých potyček mezi zákazníky. To si šeptají o nás, kocour dá oči v sloup. Nejistě vykročím k volnému místu u jednoho ze stolu. Můžu si přisednout? Zeptám se dívky s lesklýma očima, která propaluje pohledem kocoura. Kde jsi to sebrala? Obrátí se na mě nedůvěřivě. To je černý kocour, můj společník na cestě do kraje, kde jistota dává spát, odpoví mi bezděčně. Má odpověď ji očividně neuspokojila. Přesto pokývne hlavou na prázdnou židli a usrkne ze svého nápoje. K mému překvapení se na mě najednou usměje.
My všichni jsme na cestě do toho kraje. V Putice jsme se usadili na pár dní. Dívka mě seznámila se svými společníky. Nevstřícné přivítání nahradila nová přátelství. Jsem šťastná, že ve své pouti nemusím pokračovat sama s kocourem, že jsem se stala součástí společenství. Ostatní poutníci si mě očividně oblíbili. Kocour se jim ale zamlouvá čím dál méně. Ten však nejeví známky smutku, ba naopak. Čím více jim nelíbí on, tím méně se líbí oni jemu. S mými přáteli sedíme a vyprávíme si o kraji, kam míříme, a ta sáhodlouhá vyprávění dávají ostré obrysy s novému místu. Když jsou na cestě, tak proč jsou ti tvoji přátelé furt tady v Putice a nikdo z nich neodchází? Zeptá se mě jednoho dne kocour. Pravdou je, že za těch pár dní se objevilo a zmizelo několik poutníků, ale moji přátelé sedí furt u toho samého stolu. Zeptám se proto dívky, jak to, že jsme ještě nevyrazili naspět do mlhy. Ty to nechápeš, mrkne na mě nevěřícně dívka. Jen vyprávěním se ujistíme, že místo, kam jdeme, je tím správným. Jak chceš kraj najít, když ho nepoznáš? Podívala jsem se na ní a její tělo, jako by mi před očima měklo. V tu chvíli jsem si uvědomila, že jsem se ocitla v mase žile, které mě pohlcuje. Prorůstám rosolem a rosol prorůstá mnou. Moji přátelé bájící o nedosažitelném kraji mě k sobě přijali, abych se spolu s nimi absorbovala. Nelíbí se jim kocour, který je od začátku vůči existenci kraje skeptický. Proto ho nepřijali. Viditelně neznámé, násilné a útočné hrozby se odpinknou od rosolu raz dva. Proto cokoliv, co by razantně změnilo celkovou podobu či konzistenci tohoto organismu, nemá šanci. Plíživé nebezpečí, na druhou stranu, má žele tendenci absorbovat do sebe. Stejně tak, jako vstřebává kohokoliv, kdo podlehne jeho podmanivým vaským svodům a vstřebat se nechá. Na pohled homogenní třesoucí se monolit ve svých útrobách schovává stopy hniloby, které jim prorůstají spolu s těmi, kteří uvnitř nacházejí jistotu a pohodlí. Dohromady je však žele velmi odolné a téměř neměnné. Vše, co je vstřebáno, se ztrácí a prolíná, aby společně tvořilo tento třepetavě statický celek. Moji rosolovití přátelé se nikdy nechystají dosáhnout cíle. O to více však stává jejich součástí ve všech svých nadreálných podobách. Musím pryč. Odskočím od stolu a moji někdejší přátelé na mě začnou plivat. Jejich podoba ze nadání opravdu připomíná želatinu. Do jedné hmoty slinutá těla ze svých laloků zablesknou očima. Kocoure, musíme se odsud dostat. Běžím ke dveřím a nekoukám nazpět. Kocour se líně, ale hbitě otírá o slizký organismus na cestě ven. Vší silou za námi prásknu kovovými dveřmi. V očekávání mlhy jsem zavřela oči a zhluboka se nadechla. Ucítila jsem znovu stopy spáleného puchu. Oči pomaličku otevírám a děsivé kovové dveře najednou připomínají desky známé knihy. Překvapena tou podobností jsem na chvíli zapomněla rozhlížet se kolem sebe. Otočím se čelem k cestě a uvědomím si, že hustá mlha ustoupila. Zdá se až, jako by nikdy tak hustá nebyla. Podívám se na kocoura, ten ale nadobro splnul s mým stínem. Vycítil, že už ho nepotřebuji. Místo, na kterém se nacházím, jako by vzdáleně připomínalo kraj, kde jistota dává spát, není zdaleka tak zářivé a je plné překážek. Po údolí se potulí poutníci každý svým směrem. Kousek cesty kráčí spolu, kousek sami. Někteří jdou ve dvojicích a hašteří se. Když pohlednu do dálky, nic tam nezáří. Místy prší, místy prosvětne slunko. Vydávám se na cestu, tentokrát bez jednoznačného cíle. Nepopírám, že když se oblak vysněného kraje rozplnul ve své neexistenci, zlomilo mi to srdce. Ale co by bylo srdce bez jizev a záplat? Vydávám se na cestu a i bez cíle vím, že jdu správným směrem.